Čus lidi, já jsem Shotgun a tohle je další video z vaší oblíbené hry a to je Hello Neighbor. Dámy a pánové, možná jste si všimli jedné věci a to je ta, že jsem obrovský. Jop, jedná se vlastně o to, že jsem se rozhodl udělat challenge, že budeme oproti sousedovi velicí, což znamená, že soused bude malinký oproti nám a bude to, doufám, zábava. Nebojte, dovnitř se dá dostat, už jsem to zkoušel. Do dveří se nevejdeme, vejdeme se jenom do okna. A myslím si, že my můžeme jít rovnou na to, takže jo, sousedé. Já vím, trošičku jsem vyrostl, takže se ti to asi nebude líbit, ale to vůbec nevadí. Nebo ano, snad, sousede. Co mi na to řekneš, kam musíme jít jako první? Já vůbec nevím, kam mám jít. Ty krásu tady. Aha. Hehe, tam se nedostaneme. Nebo jo? Počkej. Můžu to vzít? Ježiši, jak drží tu stoličku? Jo, to jsem nechtěl. Dostanu se tady, nedostanu, protože tady ta lampa. Aha, to jsem moc nepořešil, že? To jsem moc nevymyslel, můžu jít tudy? Můžu, ale musím to... Nesekej se! Bože, jak se vlastně jmenuje naše postava? Naše postava se asi nějak nejmenuje, že? Můžeš se skrčit? Nemůžu. OK. Takže to máme celkem blbý. Nahoru se nedostaneme. Každopádně, kde máme souseda? Jo, vlastně dostaneme se na... Ježiš Kriste. A jako to... Bugovat se je tady mnohem jednodušší teda, když jste dvakrát větší. 2,2krát větší. Kde pak máme pana souseda? Tady není. Jo, do výtahu se nedostanu. OK. Jak to vyřešíme? Je tady někde? Tady je? Není. A tady? Ne, není. Zajímavý, nevím kam šel soused vůbec. A co uděláme? Co uděláme, když jsme takhle velicí? Možná bych souseda mohl jako úplně zmenšit, než sebe jako zvětšit. Počkej, to nějak půjde. Můžeme lozit jenom přes okna, že? Tak, tady to prolezeme. Ven, výborně. Tak. Já už mám dvojitý skok? Nemám. No to bude sranda dělat tu challenge s tím dvojitým skokem. Takže jo. Máme něco v kufříku, nebo jsem vůbec nic nevzal? To všechno mám doma, že? Já jsem vzal jenom ty secrety. OK. Mám takový plán. Kde máme červený klíč? Ten se musí získat, že? Do háje. No nic, doletíme si pro červený klíč. Letíme vůbec? Ano. Doletíme si pro červený klíč. Ten by měl být tady. Kuk. Do baráku se totiž nevejdeme, takže si ho musíme vzít takhle. Ne, to je páčka. A klíč by měl být tady. Co je? Aha, sousede tady! Ježiš, on je buglej. Ale já nechci, aby byl buglej. Sousede. Čau. S tím nic neuděláme, ale hej, všimli jste si jedny zajímavé věci. Když jsme se k němu přiblížili, tak ta hudba, vlastně tam byl slyšet zvonek školní. To je hustý, to jsem si nikdy nevšiml. Takže to bude mít nějakou spojitost se sousedovou školní minulostí. Tak, my si tady vezmeme tenhle klíč. Tenhle, tak. Dík. Teď si doletíme nahoru. Musíme to udělat takhle, protože v té veliké velikosti to neuděláme. Tak, ukáž, vejdu se semka vůbec. Ha, vejdu. Nice. To, to můžu zahodit, otevřít. Jo, do dveří se nevejdu, takže to musíme proletět. Tak, výborně, máme to. Ježiš, nic nevidím. Bože můj. A sekka se s baterkou jít nedá, takže musíme udělat nastavení, grafiku, scene na low, post-processing na low. A co ještě musím dát na low, nebo na ultra? Uvidíme. To můžu nechat tak. Tohle mi nepomůže. Textury mi nepomůžou.
nepomůže. Nic nevidím! Lavi taky ne. Takže jsme na to stejně. Jsme na jedné vlně, hoši. Hej, jsem dvakrát tak velký? Nebo ne? Mně přijde, že ne. Počkej. To je něco špatně. Dáme si velikost 30, ale... Juj, podívejte na to. Tak. Vyletíme. Vyletíme nahoru. Nevidím svoje nohy! Když to teďka pustím, nemůžu. Tady je totiž to prkno, počkej. Se chci podívat, co je vlastně mimo tady tohle. Takže 30 už je moc. To nepůjde, protože tady je furt nějaký prkno nebo něco, co nás blokuje. Když se postavím tady na to prkno, co tady je? Tady máme toaster, OK, tady je to prkno. Tady by to šlo, ne? Up. Nešlo. Nebo respektive stojíme, ale... Taky jsem o něco zaseklej zase! Tadle věc nedává smysl! Wow, co to bylo? Tak někdo, jako kdyby někdo otevřel dveře. Tady doletíme k tomuhle. Hustý. A jako, jak to mám aktivovat? Wow. Hej, teď jsme velicí. What the fuck? Tam je... Tady to je domén a tam je měsíc? To je cool? To jsem si ani nevšiml nikdy. Tak už jsem zase malej! Nebo zase malej, jsem dvakrát velký, než bych měl být. Takže tady to můžu pustit. Tak a teď tam doletíme, aktivujeme to. Tak, výborně. Super. Můžeme jít a další věc, co bych se chtěl podívat, je jak vypadáme velicí oproti, jestli můžeme být stejně veliký jako ten boss, jako obří soused. Takže na to se jdeme podívat a to bude poslední věc, na kterou se podíváme. Když tak mi napište, co byste chtěli ještě z téhle hry vidět. Ježišmarja, já jsem si tě lekl. Promiň kámo, už jdu do jiný dimenze. OK. Kde jsou ty dveře? Tady, že? Ano, tady. Vup! Tak. To bychom měli tohle, tady to proletíme jenom. Letím! Počkat. Dobrý. Dobrý, tak to ne... Fuj, nic nevidím. Ztratil jsem se. Oh shit, kde to jsem? Nebe, našel jsem nebe. Ah, dobrý, pohoda. Výborně, tady máme obřího souseda, jistě. Obří sousede, seznám se s obřím já. Vá! Jsme gigantičtí! A jsem bukle v baráku, výborně, počkej. Ani svoje nohy nevidím, jak jsem obří. To ještě nejsem dostatečně vysoko, abych mohl, nebo chodím. What? Yeah! Co jsi říkal, co se stalo? Fuha! Co se jde? Jsem buglej. To s tím nic neuděláš? Evidentně ne. To byl taky. By mě zajímalo, kdo to daboval, tady to... Fuha, tak to bylo hustý. Jo. Wupa! Ano, výborně. Takhle už stojíme na zemi. A jsme vysocí jako soused, skoro. Takže soused v této verzi je vlastně 30x, 40x větší jak my. A řekl bych, že i 50x.
OK, to je hustý. Co s tebou tady jako? No, to by bylo asi všechno. Takže jo, dámy a pánové, já bych se tady pro dnešní video s vámi rozloučil. Doufám, že se vám video líbilo, pokud nám určitě můžete hodit like, popřípadě odběr, pokud ještě nemáte. A napište mi, jaký video byste chtěli vidět, ale nebude to žádný video z tajného konce, protože žádný tajný konec není. Pardon. Nevím, jak na to Handys mohou udělat dvě videa, vlastně ve kterých nic neřekl, ale dobrá, vy ho máte stejně rádi. Takže tohle by bylo tak nějak všechno. Zatím si mějte hezky a ahoj!